děkuji všem, kteří mi nepomohli. No a je to tady, přátelé. Do souboji konečně přišel ten, který přijít musel. Ano, je to Miloš Zeman, proti kterýmu rapeři Stevie a Cody 7 postavili ikonického českého panovníka Rudolfa II. Veličenstvo, pozor, ať si tady neprodělujete kamaše. No, to by bylo drahý. Na tom dřevě. Ale to takhle říká tvoje holka, jak se takhle hodně často převlíká. Až to nevidí. To nevím, jak to bylo. Počkej, neví, voda jako na to potom třeba nekouká. Jo, tak jasně, ale tak to je něco jiného, to vidět. Na to na videu, že jo, tak si se randali, jako se převidíte, tak jako s tím, ale je to tak. Cody chudák vždycky dostane ten legračnější kostým, který většinou zahrnuje i vousy, takže ho zároveň i trochu bolí mluvit. Za to se Stevem, alter egem Miloše Zemana, je fakt největší sranda. Do role padnul neskutečně a v kapse má i věrně svýho aligátora. Tak tohle by radši fotit vůbec nemělo. Jinak si jako nemyslete, že natáčení šlo úplně levou zadní. Hrát totiž Miloše Zemana je fakt fyzicky namáhavý. Já hlavně musím celou dobu mít takhle skrk a houpat se, že jo, ze strany na stranu a plus musím dělat, že mi nefunguje levá noha, takže já si myslím, že na konci dne už půjdu tak jenom pokřivený na tramvaj. Odmakaný na maximum je na tomhle dílu úplně všechno, včetně instrumentálky, kterou dělal Cody a textu, který si i před prezidentem nebere absolutně žádný servítky. Ty texty jsou jako hustý, no. Já myslím si, že celkově jako když jsme nastavili ten scénář, tak jsem si říkal, že ty vtipky jsou docela mazec a jako za mě tohle ten díl si myslím, že bude asi nejlepší. Ten umí to a ten zas tohle. Vy si rozhodně nezapomeňte dát plnou verzi tohohle videoklipu, protože je to fakt solidní hra o trůny. A já se brzy hlásím s dalším Making of Soulboys. Tak pane prezidente, děkuju za rozhovor. Ano jistě, mějte si jak chcete, port vám pošle hradní služba. Jasně. A mě někdo volá. Ruská předvolba, to bude Putin. Da, já slychaju. Až budeš odcházet, zhasni. A všichni dohromady budeme středně významnou provincií Číny.